Český realismus Karel Havlíček Borovský 1821 až 1856 Narozen v Borové na Vysočině, podle toho přídomek Borovský. Studoval v německém brodě gymnázium dnes Havlíčku v Brod. Stoupil do kněžského semináře, nelíbily se mu poměry v církvi, tak odstoupil do konce života ostře kritizoval církev. Odjel do Ruska, co by šlechtický vychovatel, nelíbilo se mu tam a stal se kritikem Ruska, pochází z toho dílo obrazy z Rus. Začal pracovat jako novinář Pražské noviny, příloha Česká včela, potom si založil vlastní noviny, Národní noviny, příloha Šotek, první český deník na našem území. Zakladatel české žurnalistiky a české literární kritiky Kritika díla Josefa Kajetána Tyla Poslední Čech, na kritiku reagoval, ale uřízl si pouze o studu a veřejnost dala za pravdu Havlíčkovi. Byl neustále sledován, cenzura jeho děl, jeho noviny byly zastaveny, vydal ještě dílo duch národních novin, proti němu bylo vedeno i několik soudních sporů najednou, prakticky ze všech vždy vyvázl díky své znalosti práva, brilantní obhajobě sebe samého a řečovým projevem, musel se odstěhovat z Prahy, odešel do Kutné hory. Dílo Kutnohorské epištoly byly také zabaveny cenzurou. 1851 začen a internován do tyrolského Brixenu na rozkaz císaře Františka Josefa I. a ministra Bacha byl varován, ale nevěřil tomu. V Brixenu sice finančně nestrádal, obýval nejhezčí dům, velká mzda, ale psychicky byl zničen, nemohl psát, jeho dopisy byly kontrolovány. 1851 až 1855 vyhnanství v Brixenu domů se vrátil až po smrti manželky, jeho dcera také umírala. Vypukla u něj tuberkulóza a na tu také zemřel. Jeho pohřbu se zúčastnili všichni spisovatelé a obrozenci, Němcová mu položila na hrob trnovou korunu, symbol trpitelství pro národ. Tyrolské elegie Popisuje cestu do Brixenu a celé vyhnanství s vtipnou formou, typickou havlíčkovskou kritikou a humorem. Král Lávra Kritika poměru u dvora z vůle panovníků Křest svatého Vladimíra Ruský car chce, aby mu Bůh Perun zařměl na oslavu, ten odmítá, car ho dá utopit. Borovský je zakladatel české satyry, psal epigramy. To jsou krátké útočné báseně s ostrou pointou. Božena Němcová 1820 až 1862 Nejasný původ je možné, že byla nemanželskou dcerou vodkyně Kateřiny Zahánské, na jejím španství žili její rodiče nebo její sestry, dodnes jsou spekulace o jejím původu. Rodiče Terezie Novotná a Johan Pankel. Vlastním jménem Barbara Panklová. Vyrůstala v Ratibořicích u České skalice, kam se za nimi přistěhovala jejich babička Magdaléna Novotná. Nešťastně provdána za Josefa Němce, který byl celník, podváděla ho Václav Bolemír Nebeský, Jan Helcelet a dále. Byli, hádali se, často se stěhovali, neustále mu snižovali plat, rodina žila v Bídě, tři synové a jedna dcera, nejstarší hynek zemřel na tuberkulózu. Živila se praním, uklízením a psaním obrozenci chtěli, aby psala, chtěli ženu v literatuře. Nedožila se své slávy, zemřela v bídě pravděpodobně na rakovinu, pohřbená na Vyšehradě. Rozporuplná osobnost přítelkyně Karolína Světlá pro ní uspořádala sbírku, Němcová si koupila šaty a pozvala přátele na večeři, přitom ona a její rodina žila v bídě. Babička. Zidealizované barunka babička, paní kněžna Viktorka. Divá bára. Příběh odvážné emancipované dívky, které se bojí celá vesnice. Karla. Mladík je převlečen za ženu, aby nemusel na vojnu. Pan učitel. Poměnka šlechetné duše. Chyže pod horami. Národní báchorky a pověsti. Zde jsou obsaženy její pohádky. V zámku a v podzámčí. Pokus o realistickou kresbu, ale závěr opět zidealizovaný. Němcová propojovala prvky realismu a romantismu, hodně idealizovala, málo kdy zobrazovala smrt, Pohádkách přepracovávala šťastné konce a odstraňovala drastické prvky. Je považována za zakladatelku české novodobé prózy, psala povídky, s románem přišla až Karolína Světlá.